Orlicko-Ústecké mírové náměstí bylo i v poslední den loňského roku v obležení lidí. Ti si přišli vychutnat vystoupení kapely Mackie Tribute se známými skladbami populárního zpěváka Mira Žbirky. Tentokrát se centrum města muselo obejít bez tradičního ohňostroje, který byl nakonec zrušen. Rozhodnutí padlo opravdu na poslední chvíli pod vlivem událostí, které se staly na Filozofické fakultě v Praze. Reagovali jsme na výzvu ministra vnitra. Rozhodnutí rady nebylo jednomyslné ani jednoduché, ale rada většinově rozhodla o zrušení ohňostroje. I navzdory tomu si lidé na Mírové náměstí cestu našli. K dispozici jim byly stánky s jídlem a pitím. Přišli za kvalitní muzikou, přišli se pobavit a dokázali, že nepřišli třeba jenom kvůli tomu ohňostroju, ale právě kvůli tomu se potkat a strávit aspoň hodinu společně před tím závěrečným opravdu finišem konce roku. Později večer bylo také veselo u vánočního domu v Hilvátech, kde na příchozí čekalo vystoupení Mirelis Sax. Na své si přišli i milovníci tradičního ohňostroje, který se odehrál u nedaleké kuželny. Pořádání zhruba 10minutového ohňostroje bylo v soukromých rukách. Rozhodli jsme se z toho důvodu, že chceme mezi lidma udržovat tradici i po tom, co se stalo, a proto děláme to, co děláme. Plno bylo také na Starém náměstí v České Třebové, kde loučení s rokem 2023 odstartovalo přípitkem. Také tady se zvažovalo, jestli ohňostroj bude nebo ne. Nakonec jsme se rozhodli, že ho pořádat budeme, a ten hlavní důvod bych řekl, že by bylo dobré za vším udělat tlustou čáru a život jde prostě dál, tak to je. Ohňostroji předcházela státní hymna se vzpomínkou na oběti z Pražské filozofické fakulty. Poté si už malí i velcí mohli zejména na obloze vychutnat různé světelné efekty. Vedení města se v rámci rozhodnutí o pořádání ohňostroje snažilo apelovat na obyvatele, aby se letos zdrželi používání vlastní pyrotechniky. Ne každý tuto prosbu vyslyšel. To bohužel nejsme schopni ovlivnit. Samozřejmě jako je logické, že asi ne všichni nás poslechnou a nevyslyší tu výzvu, jak naši, tak samozřejmě vládních činitelů, ale bohužel tak to je. Rok 2023 je za námi, tak snad ten letošní bude příznivější po všech stránkách.